My jsme v minulé části brali Abrahama podle Koránu a zapomněli jsme, nebo vynechali jsme v podstatě sury, které jsou z medínského období. Já jenom přečtu, kdybyste si je vy chtěli nastudovat, nebo posluchači, nebo když to budete poslouchat na YouTube. Je to sura 2, verše 118 až 130, je to sura 3, 30, 58 až 61, súra 57, verš 26, súra 4, verš 57 a súra 3, 7. Súra 33, 7. A pak jsou tady ještě tři další části, a pak něco o tom i podrobně řeknu. Súra 22, verše 27 až 32, súra 60, verš 4 a súra 9, verš 114. Začátek, ty počáteční súry, které jsem zmiňoval, 2 a 3 a podobně, ty dlouhé, co mají víc textu, tak ty se zabývají Abrahamem a jeho spojitosti s Mekou a Kabou. Jo, to je v podstatě něco, co jsme minule vynechali. Teprve v Medíně Mohamed začal poprvé spojovat Abrahama s jeho synem Izmaelem. Do té doby jsme viděli, vždycky Izmael byl úplně v jiné části zmíněn. Že jo? Ani jednou tam nebyl Izmael zmíněn, že má nějakou souvislost s Abrahamem. No a pak to najednou přišlo a samozřejmě vznikla celá ta tradice, že tedy Kaba byla založena Abrahamem. Takže je to v podstatě medínský mýtus, čímž neříkáme, že to je nepravdivý, ale tedy je to jakýsi příběh nebo sága, která vznikla teprve v Medíně. Právě kvůli touze samozřejmě té vnitřní o návratu ke Kabě. No a ty pozdější verše se týkají modlitby. Já jsem to už několikrát zmiňoval v semináři, jestli si pamatujete. Já to zkusím nalistovat. Myslím si, že v suře pokání, to je ta devátá, to je ta brutální, jestli si pamatujete, co ani nevíme, jestli Mohamed vůbec ji chtěl mít v Koránu. Tak v ní je verš 114 a ten zní, počkejte, ono to navazuje ještě na suru 60. Ocitáme se opět u Abrahama tedy, jenom takový flashback k minulosti, který, jak víme, měl modlářského otce. Jo, my jsme toho modlářského otce potom nějak opustili, on v podstatě už nebyl tak důležitý, ale tady máme vysvětlené nějaké principy ohledně modliteb a přimlouvání za mrtvé, kteří byli hříšní. Tak ta súra 60, jedna z těch posledních, říká: Vždyť máte nyní příklad překrásný v Abrahamovi a v těch, kteří byli s ním, kdož pravili lidu svému. My nemáme odpovědnost za vás a za to, co místo boha ctíte. My se vás zříkáme a propuklo mezi námi a vámi nepřátelství a nenávist až na věky. Dokud neuvěříte v Boha jediného. Jo, to je ta první část, tedy, kdy je jasně řečeno, že to je to správné Abrahamovo náboženství. Mít takovýto v podstatě radikální postoj. Výjimkou jsou slova Abrahamova jeho otci, kdy řekl: Budu zajisté prosit za tebe o odpuštění, ačkoliv nevládnu pro tebe žádnou mocí u Boha. Pane náš, na tebe spoléháme a k tobě se kajícně obracíme, a u tebe je cíl konečný. Jedinou výjimkou tedy je Abrahamova modlitba, kterou on dělal za svého otce, a kdy tedy, i když ten otec byl nespravedlivý a hříšný, on se modlil za to, ať nemá takový trest. A ta sura 9, ta to ještě dovysvětluje a modifikuje. A byla prosba Abrahamova za odpuštění pro otce jeho pouze splněním slibu, který mu byl dal. Když však mu bylo objasněno, že otec jeho je nepřítel Boží, zřekl se Abraham odpovědnosti za něj. A byl Abraham věru soucitný i blahovolný. Jo, takže tady vidíme, že ve skutečnosti ta modlitba, že to bylo jenom kvůli tomu slovu, ale že ve skutečnosti on to odmítl a že se zřekl svého otce, protože byl nepřítelem Božím. Jo, tady vidíme vykrystalizování té teologie, tedy z minulých částí, kdy v podstatě bylo nutné absolutní nepřátelství mezi věřícími a nevěřícími. Jo, ten postoj z začátku ještě spolu mohou žít, ale ke konci už je to jasné. Abraham to jasně ukázal. Tak to tedy k medínským súrám, samozřejmě ještě jsou tam různé zajímavé dodatky, jo, mezi tím, když si to přečtete, tak můžete se na to ještě podívat doma. No a nyní začneme to nové téma. A tím je Mojžíš a jeho tchán, který se v islámu nazývá Šuajb. Já jsem si udělal tady několik tabulek, protože dneska to bude trošku složitější. A my začneme asi tím strýcem, aby jsme se k němu vůbec dostali, protože jeho příběh je kratší. Pamatujete si někdo, jak se jmenuje Mojžíšův tchán v Bibli? Vytrvá. Jetro, správně. A
Pamatujeme si, jak se nazývá ještě v Bibli, v jiné části? To už asi je těžké. Reuel. Jahvistický spisovatel, a my jsme o něm už několikrát mluvili, jahvista, to je ten, co popisuje fyzického boha, ten toho boha, který klidně se nechá usmlouvávat a vede dialog s člověkem, tak tento spisovatel ho nazývá Jetro. Stejně jako boží horu nazývá Sinaj. Oproti tomu ten elohistický spisovatel, o něm si pamatujeme, že říká Boha se bojte a mě poslouchejte, prezentuje proroky i Boha jako strašidelné, tak tento spisovatel naopak používá u boží hory tedy název Horeb nebo Choreb a pro Mojžíšova tchána používá jméno Reuel. Jo. My jsme už několikrát v minulosti zmiňovali, že ti rozdílní spisovatelé Bible používají rozdílné názvy, jo, pro některá místa. V islámu tedy navíc tato postava Reuel, Jetro, má nové jméno, které je Šuajb. Jo. Takže v tom bude už trošku zmatek, ale snad se v tom vyznáte. Šuajb tedy žil samozřejmě před Mojžíšem krátce. V době, kdy ho Mojžíš potká, pamatujeme si, kdy ho potká svého tchána poprvé. No to ty dcery ho přivedou, ne? No, ale kdy se to stane v jeho životě? V Egyptě? Když uteče, přesně tak. Když uteče z Egypta, tak on tam najednou pojme ženu. Nevíme, jestli Mojžíš měl nějaké ženy ještě předtím v Egyptě, ale každopádně tato byla pro něj velice významná. Měl s ní pravděpodobně první dítě. Mojžíš odešel do oblasti, kde žili takzvaní Madianovci nebo Midianovci. To byl národ. Velice významný, důležitý národ. Jehož území se rozkládalo nejenom na Sinaji, ale i na té části, řekněme, mezi Izraelem a částí arabského poloostrova. Jo. Možná taky jsme už někdy zmiňovali, že ta geografie závisí na tom, kudy tedy Mojžíšova cesta vedla. Někdo tvrdí, že šli v podstatě kolem horní části Sinaje a někdo, že šli dolejší. No, tak podle toho závisí identifikace toho, kde ti Madianovci žili. Ale víme, že ten národ existoval. Byl velice významný. Šuajb, Jetro, Reuel byl prorokem tohoto národa. Když ho Mojžíš potkává, on není nějakým velkým předákem. On žije ve své vesničce, v podstatě někde, kde ti Madianovci už neměli moc vlivu. Už z toho příběhu cítíme, že nějakým způsobem ta civilizace buď to už skolabovala, anebo on stojí mimo ní, jo, je nějakým způsobem vyhnán. Islám, konkrétně Mohamed, tedy se tohoto tématu chopil a použil příběh Šuajba k vysvětlení opět svého jediného náboženství. V pojetí islámu Mojžíšův tchán není pouhým obyčejným tchánem, ale je bývalým prorokem. Ona ta tradice, že Jetro byl v podstatě někým významným, je už z těch biblických apokryfů a podobně. Najdeme to i v jiných částech náboženství, třeba i například v tom mormonismu, tak tam třeba Joseph Smith narychl to a zjevení, kde bylo napsáno, že Mojžíš byl ke kněžství vysvěcen svým tchánem Jetrem. Jo, že on byl ten, kdo byl v podstatě veleknězem tehdejším. A najdeme spoustu podobných tradic. Islám tedy tuto tradici přejímá, v podstatě ukazuje, že dokud Mojžíš žil v Egyptě, měl tam určité moci, pravomoci, účastnil se egyptských obřadů, jo? Byl jeho princ v podstatě. Ale jakmile utekl, dostal se k pravému božímu náboženství. To, když Mojžíš poprvé viděl hořící keř, nebylo jeho první setkání s tím náboženstvím. Jo? Protože víme, že právě Jetro a ta jeho rodina byly monoteisté. Tak. Říkal jsem, že to bude dneska složitější a to je důvod, to má takový důvod, že Šuajb údajně poslal buď to jednoho, nebo dva, nebo dokonce tři různé posly k částem Midianovského království. Některé ty části byly osamostatněle. V Koránu se nazývají Al-Ajka, jeho lid Al-Ajka. V češtině já mám pocit, že ho přímo tady, jo, tady, oni ho nazývají lidé houštin. Nějací lidé houštěn. To tedy nejsou Midianovci, ale žijí blízko nich. Jo. V angličtině se to jmenuje wood dwellers, neboli ti, kteří dlí mezi stromy nebo mezi dřevem. Jo.
My víme, že tento národ, tedy podle těch příběhů, pravděpodobně uctíval buď to obrovitánský strom, a tedy matku zemi, jejíž kult byl mezi Midianovci velice rozšířený, nebo že uctíval svoje bohy v podobě dřevěných totemů. No, to jsou takové možnosti. To byl taky jeden z těch důvodů, proč tedy se takhle jmenují. A další oblast, kterou kam Šuaj v podstatě někoho poslal, se jmenovala Ar-Ras. No, oblast Ar-Ras, a to se ti zase nazývali lidé studny. Lidé studny se nazývají proto, že Šuaib tam poslal nějakého hlasatele, on hlásal boží náboženství, obyvatelé toho města Ar-Ras se rozlobili. A to, co udělali, bylo, že vrhli toho mladého prorokova učně, v podstatě mladého apoštola, do studny. A tam zemřel. Tyhle ty tragické příběhy budou někde možná v Koránu na pozadí zmíněny. Ono v Koránu to není přesně uvedeno všechno do spojitosti. To se dělá pomocí islámských mýtů a podobně. Tady najdete příběhy, které jsou o Šuajbovi, příběhy, které jsou o Midianovcích, což je tedy ten národ, ale také příběh o Al-Aika. Jo. Ale ne vždycky je to tam zcela jasně v podstatě specifikováno. Ono v Koránu většina těch věcí není tedy specifikována. Stejně jako třeba lidé Jásín, města Jásín, což je příběh z Antiochie, nebo lidé Příkopů, což je opět příběh z Jemenu. To jsou všechno různý příběhy proroků, kteří v podstatě opět jsou na nějakém území, ale my si nejsme jistí, že jo? Protože to máme jenom z islámských mýtů. A Korán o nich jenom tak mluví zběžně, ale nevíme, co přesně. Abyste tedy viděli, jakým způsobem to je popsané, tak se podíváme na několik veršů. Konkrétně. Sura 38. Já se podívám. Je to stránka? No, tak budu muset najít. Držte. Sura 38 je strana 210. 210. Tak, poslední Koránek 210. Verš. A měl by to být verš 12. Tak. A již před nimi prohlašoval posy za lháře lid Noémův, Ádovci i Faraon, jenž pánem byl Kůlů, též Támudovci, lid Lotův a obyvatelé Houštin, a to spojenci byli. Tak to obyvatelé Houštin v tomto případě je tedy to město Al-Aika. Ještě jednu krátkou zmínku najdeme v Súře 50. To je strana 177. To bude asi něco podobného. Tak, je to verš 13. Tak, opět lidé Houštin a národ Tuba. Jo, opět další zmíněný národ. Takže tady vidíme, že Korán o tuto městě, o těch lidech Houštin moc nemluví. Jo, možná tam ještě narazíme třeba na nějakou zmínku poetickou. Ale to, kdo propracoval tu teologii, byli samotní islámští učenci. Jo? My nevíme samozřejmě, jak to bylo v Mohamedově době, nakolik už ty příběhy existovaly, nakolik existovaly v té dnešní podobě. Ale byly ve výsledku spojeny s příběhem tohoto Šuajba. Jo. On se stal takovým nadprorokem. V začátku je ta jeho role malinká. On není moc významný, že jo, proti Mojžíšovi. Ale Mohamed se pokusil opět tím, že on žil Šuajb samozřejmě blíž k arabskému poloostrovu a k Arabii, z něj udělat nějakou postavu, která tedy se dotýká všech možných národů a která tedy v podstatě způsobila vysvobození Izraele. Zkusíme, tady, já tady mám dva různé seznamy podle Šuajba a podle Midianovců, zkusíme jít tedy podle toho národa Midian. Úplně první zmínka o něm je v Súře 20, je to strana 180. Súra 20. Přičemž je to tedy z druhého mekánského období. Je to verš 42. Tak. A je to součást Mojžíšova příběhu. A celé roky si zůstal mezi obyvateli Madianu. A pak si přišel sem podle rozhodnutí mého, Mojžíši, a pro sebe jsem si tě vyhradil. Jo, takže poprvé se tedy s územím a s názvem Midian setkáváme opět jenom jako vložku příběhu Mojžíše. Jo. Ten význam toho národa stoupá tedy teprve postupně.
Druhá zmínka o tomto národě je v Suře 26. Tu známe, pamatujeme si název, je hned zatím. To Sura Básníci. To jsme četli už několikrát. A jsou to verše 176 až dál. Tak, tady máme lidi houštin. Konkrétně. Konečně se s nimi více setkáváme. A poprvé také nacházíme jméno proroka Šuajba. Tak. To je ten jedno. Tak, přesně tak, to je ten Mojžíšův tchán. Jak jsem říkal, já to... Našel jste? 26. Ne, jo, oni jdou po pořadě, oni jdou v tom Koránu. Já jsem tady poet našel už předtím, jo? Ale teď nevím, kde to bylo. A podle čísla, jsou tam podle čísla? Počkejte, no. 26. A oni jsou takhle jenom malinkýma, jo? Když se podíváte tady na ty číslička, tady, na tu těch stránkách, ne, v pohodě. Jo, vidíte tady, tak tam to první jsou v podstatě ty sury. Tak takhle to, ono to tam není moc přetra označení, to máte pravdu. Tak ještě o kousek dál, tu to je asi 25 nebo takhle. Tak, přečtu to. A také lidé houštin posly za lháře prohlásili. A když jim Šuajb říkal, což nebudete bohabojní, vždyť já posel spolehlivý jsem k vám vyslaný, Boha se bojte a mne poslouchejte. Nežádám na vás odměnu žádnou, vždyť odměnit mne Pánu lidstva přísluší. Dávejte míry spravedlivé a nebuďte mezi podvádějícími a važte vahami vyrovnanými a neubírejte lidem z majetku jejich a nebuďte těmi, kdož na zemi pohoršení rozšiřují. Bojte se toho, kdo stvořil vás i pokolení dřívější. I odpověděli mu ti lidé houštin, ty jsi věru jen očarovaný a nejsi leč smrtelník nám podobný a soudíme věru, že jsi prolhaný. Nech tedy na nás spadnout nebekus, sily pravdomluvný. I řekl, pán můj o tom, co děláte, dobře ví. Avšak oni ho za lháře prohlásili a uchvátili ho a uchvátili je trest dne zamračeného. A byl to trest dne nesmírného. A věruje v tomto znamení, však většina z nich nevěří a pán tvůj to zajisté je mocný a slitovný. Tak, poprosím nějaké komentáře k tomu textu, který jsme teďka četli, ohledně struktury. Především ty, kteří chodí stále. Čeho jste si všimli na první pohled? Sestřičko, padá vás něco? Ta repetice neustále těch věcí, pamatujete si? Jo, to jsou stále ty verše, které jsou tady několikrát. Celá ta sura Básníci je složena z těch celků, vždycky to začíná a také tudleti a tudleti posly za lháře prohlásili, když ten a ten jim řekl. A pak je tam zase Boha se bojte a mne poslouchejte a celý to končí o věru je v tomto znamení a tak dále, a tak dále. Máme tady zmínku o tom, jaký byl jejich trest. Jaká byla zkáza lidí houštin. Všimli jste si? Oni si přáli rouhavě, aby spadl na ně nebe kus. A pak je tady ten trest popsán jako trest dne zamračeného. Trestu nesmírného. Mm-hmm. Takže vidíme, že něco se tam stalo s mraky tady. Že to bylo něco hrozivého. Zamračený den. Další zmínka o Madianovcích a těchto národech je v Suře 15. Ta je na straně 189. Ne, 198. Tak, hned další. Tak, Sura 15, Al-Hijr také, pamatujeme si. To jsou typické sury druhého mekánského období, jak jsme už mnohokrát četli, příběhy proroku a tak dále. A jsou to verše 78 až 79. Tak. A také lid houštin se ukázal nespravedlivým, však pomsta naše na ně dopadla a jsou to i oni, věru příkladem jasným. Tak, krátká zmínka, opět jenom taková výruška. Jdeme na Suru 11. Pamatujeme si někdo název? Sura 11, Hud. To jsme četli už mnohokrát, jo. Ta je světoznámá. A nacházíme ji na straně 308. Takže skočíme docela o kus. Tak, Sura Hud.
je už třetího mekánského období. Takže vidíme, že ta teologie se opravdu rozvíjí docela pozdě. A jsou to konkrétně verše 85 až 98. Okay. Tak. A tady jsou opět Madianovci. A k Madianovcům jsme vyslali bratra jejich Šuajba. A on pravil jim, lidé můj, uctívejte Boha, nemějte božstva vedle něho. A nedávejte špatné míry a váhy. Já vidím, že v blahobytu si žijete, avšak obávám se pro vás trestu dne, jenž vše obklopí. Lidé můj, měřte a važte naprosto spravedlivě a nepoškozujte v ničem lidi a nepůsobte na zemi zlo šířící pohoršení. Dobrota Boží je pro vás lepší, jste-li věřící, a já nejsem věru nad vámi strážcem žádným. Odpověděli mu. Šuajbe, nařizuje ti snad modlitba tvá, abychom opustili to, co otcové naši uctívali? A nebo abychom přestali nakládat s majetkem svým, jak chceme? Ty jsi přece jinak člověk mírný a rozvážný. I pravil Šuajb, lidé můj, což nevidíte, že mám jasný důkaz od pána svého a že mi uštědřil od sebe obživu překrásnou? Já nechci se s vámi přijít o to, co vám zakazuji. Já pouze chci, abyste se polepšili, pokud jsem toho schopen, a úspěch můj jen od Boha závisí, na něho se spoléhám a k němu se kajícně obracím. Lidé můj, nechť odpor váš vůči mne na vás neuvalí hřích, abyste nebyli postiženi tím, co již postihlo lid Noémův, či lid Lotův, nebo lid Sálihův. A lid Lotův není od vás příliš vzdálen. Velice zajímavá informace. Pána svého odpuštění prosté a pokání před ním čiňte. Vždyť pán můj slitovný je i láskyplný. Odpověděli mu, Šuajbe, chápeme jen málo z toho, co říkáš. Avšak vidíme věru, že slabý mezi námi. A nebýt rodu tvého, věru bychom tě ukamenovali, neboť nejsi vůči nám příliš mocný. Pravil Šuajb, lidé můj, zdaž rod můj je pro vás mocnější než Bůh, takže jste jej nechali za sebou nestarajíce se o něj? Pán můj však věru objímá ve vědění svém vše, co děláte. Lidé můj, jednejte podle stanoviska svého, já také tak budu jednat a potom poznáte. Koho postihne trest zahanbující a kdo vlastně lhářem byl? Dávejte pozor, já také budu dávat pozor s vámi. A když přišel rozkaz náš, říká Bůh v množném čísle tedy, zachránili jsme Šuajba a ty, kdož spolu s ním uvěřili, z milosrdenství od nás přicházejícího. A postihlo ty, kdož nespravedliví byli, vzkřiknutí jediné. A jitro nalezlo je v domech jejich ležící tvářemi k zemi, jako by v nich nikdy nebyli žili. O ano, pryč s Madianovci, tak jak bylo řečeno, pryč s Támudovci. Nacházíme tu několik zajímavých věcí. Zkuste jmenovat cokoliv zajímavého v tom příběhu, nezvyklého, nebo naopak spojeného s tím, co už jsme tady všechno brali. No, mě to připomíná jakoby proroka, že tady je ta pasáž, kdy on jakoby ten Hubaj slabý, a Mohamed byl taky slabý, ale měl za sebou rod, který ho chránil. Přesně tak. Naprosto přesně. To je nejlepší z toho. To je že nejdůležitější autobiografický prvek, který Mohamed do Šuajba dal. Přesně tahle ta konverzace pravděpodobně proběhla v realitě mezi Mohamedem a tím rodem. Protože tam víme, on byl slabý, ale opravdu jenom díky tomu rodu ho nezabili. Jo. Tady se to tedy přenáší do Šuajbova rodu. Ještě něco? Všimli jste si nějaké zajímavosti? Víme tedy, že se to nachází blízko Sodomy a Gomory trošku, k sami Madianovců. No, a kde jsme už na tohle narazili? Že tam leželi v domech, který je to i napsaný? U Támudovců. Pamatujete, to byly ty hlubitelé do skal? A najednou tam leželi a nevíme, že jo, nějaké zemětřesení to bylo, nebo plyny, jo, nějaké otrávené. Takže tady vidíme ten rozdíl, jo, najednou tady vystupuje Šuajb, ale už je to jiný národ než ten předchozí. Tak, jdeme na další. Sura 28, která je na straně 343. Příběh se jmenuje. Začíná to verši 20
a 21. Tak, 21. O Mojžíšovi o tom, že se vydal směrem k Madianu a hovořil, snad ne můj pán povede cestou přímou. A poté tady je tam příběh toho, co se dělo v Madianu. Tak to není nic zajímavého, to si přečteme potom, až budeme brát Mojžíše. Sura 29, na straně 360. Takže strana 360, sura 29, verše 35 až 36. Pavouk. Pavouk, přesně tak, pamatujeme si, kdy vznikl pavouk? Kdy? Když tam utíkali. Aha. Poslední mekánská sura, přesně tak. Přesně. Tak. Pane Milane, přečtěte prosím verše 35 a 36. A vyslali jsme k Majdanovcům bratra jejich Šuajba a on pravil, lidé můj, uctívejte Boha a doufejte v den poslední, než jste po zemi v horšení. A prohlásil jej za háře, ale postihlo je zemětřesení a na zítří z rána leželi v domech svých zahářeni k zemi. Tak. Takže tady je více specifikovaná zkáza Madianovců jako zemětřesení. Jo, takže už se rozvíráme, proč leželi tady k zemi. Možná zjistíme, schválně, jestli to bude v Koránu, tedy jaká byla katastrofa těch lidí a lajka. Další je sura 7, na straně 396. A začíná to veršem 83. Výšiny. Rozpoznání, sedmička. Ale možná, že tady se jmenuje jinak. Heights, výšiny. Jo. Jo, ono to bude jiný název ve vulgátě. Některé ty sury mají více různých názvů. Když na to koukám, tak ona má v podstatě velice podobný text jako ta předchozí. Je to opět jenom dialog mezi Šuajbem a těmi lidmi. Mně by napadlo, jako by to znělo arabštině, až by to překladu do češtiny. Co myslíš konkrétně? Ten název, oni existují, když jsou různý názvy tady v těch českým Hrbkovo a tomto, tak je to tím, že ta sura v originálu v arabštině má dva různý názvy. Jo, protože vlastně není ustálená. Jo, tak to tak, záleží, někdo používá radši tamto a někdo tu. Podle toho, jak Korán je asi jenom jeden, že jo? Mhm. Jo. No, ono, tak. Jako šuba čaj, někdy čaj, srp nebo té. Aha. Taky. Tak, sura 19, na straně 585, skáčeme docela dopředu. Sura 19, a je to verš 71, já teda rychle přečtu. Tak, a nic zajímavého, jenom je tam zmínka o Madianu. A poslední, tím to byla poslední, tak ještě zpátky, na 567. Sura Pouť. A tam je to verš 43. Tak, opět jenom zmíněný lid. Takže z Koránu se toho za stolik nedozvídáme. Proto jsem si také právě vzal mýty islámské, některé vytištěné, aby jsme se dozvěděli příběh tady těch dalších civilizací. Madianovci byl národ, tedy, který byl velice obchodnickým národem. Pamatujete si, kde ještě vystupují v Bibli někdy? Madianovci. Madianovci byli údajně ti, komu byl prodán Josef do otroctví. Josef egyptský. A oni poté jeho jako otroka prodali v Egyptě. V některých částech písma i dokonce jsou Madianovci tam nahrazováni s Izmaelity. Oni žili hodně spolu v té době, potomci z Izmaela, tedy Arabové v podstatě všichni. Takže Bible na ně nahlíží jako na spolupracující kmeny, které žili velice podobně, což je také zajímavé. Možná to vysvětluje právě tu blížší spřízněnost mezi Šuajbem, Midianem a tím, proč Mohamed tedy ten příběh použil, že jo? A proč Izraelité se na něj nějakým způsobem nefixovali.
A pak je ještě jedna velká souvislost, kdy Madianovci jako národ zaútočí na Mojžíše a na celý Izrael. Jo, a je to v podstatě ta bitva, je důvodem všeho pozdějšího nepřátelství mezi Izraelity a Madianem jako takovým. Jinak Madian samozřejmě vystupuje v průběhu celých písem neustále. Ale ta vesnice Al-Aikach je velice zajímavá. V angličtině nazývají tu její zkázu jako Day of Gloom například. Tvrdí se, že přišlo obrovitánské mračno, oni mysleli, že přináší bouřku. Ale místo toho na nich spadly kusy nebe, jak to oni si přáli. Což tedy v realitě vypadalo údajně tak, že začaly blesky, velice hutný kouř a začaly padat žhavé hořící kusy, něco jako kdyby padala tak, něco podobného možná, jo? Něco jako hořící ropa skoro také, jo. Něco prostě strašlivého podobného, co je úplně zahltilo. Nevíme, tedy mohlo to být buď sovka přímo, nebo ještě nějaká jiná věc. Zajímavá je ta zmínka, jak on tam neustále změnil tu Sodomu a Gomoru, že je blízko a podobně, ta tedy zanikla trošku podobným způsobem. No a lidé studny, ti byli zničeni. Tady to mám napsaný. No, byli zničeni za zkázonosnou vichřicí v podstatě, jo, která je vyhladila. Ona to teda byla malinká vesnička, takže se tam vyřádili asi. Ale Marianovci jako takový, ta velká civilizace byla tady otřesena zemětřesením. Tím přibližně končíme příběh Šuajba, to je tedy jeho pozadí. On odchází spolu se svými věřícími ze zničené midianovské civilizace, je znechucený, nikdo už tam moc nežije, a on odchází směrem na Sinajský poloostrov. A tam čeká a věří, Bůh mu totiž slíbí, že ještě bude mít v životě nějaký důležitý úkol. Jo. Protože Šuajb, údajně tedy podle Mohamedova vyprávění, si hrozně přál, aby zvítězil monoteismus. A jo, jasný, byli potrestáni ti zlí a utekli věřící, ale Šuajb s tím nebyl spokojený. A tady vidíme to pozadí, proč vzniká ten příběh tak pozdě a proč ho Mohamed najednou stotožnil se sebou, že? Proč je tam to spojení. On nebyl spokojen s tím, že věřící odejdou od těch nevěřících. On si přál nějaké vítězství. A v tom Šuajbovou příběhu víme, že žádné vítězství nepřišlo. A proto je tam tady ta část, kterou Mohamed tam dal, nevíme, jestli ji vymyslel, nebo tam byla původně, že Bůh slíbil Šuajbovi, že se to stane. Že přijde velitel a ten porazí egyptské armády a midianské armády a všechno a zvítězí i silou, i tedy duchovně. A to samozřejmě měl být tady Mojžíš. Jo? Takže prostřednictvím Mojžíše se Mohamed, dá se říct, totožnil tedy s Šuajbovsko-Mojžíšovým úspěchem jako takovým. Což pro něj bylo podstatné. Jo, vidíme, že ty sury byly druhé mekánské, třetí mekánské. Jo, točili se okolo té doby, kdy oni přemýšleli o odchodu. Jo. V prvním období vůbec Šuajb není důležitý. Že? No, oproti jiným postavám, které tam třeba jsou zmíněny. Nyní se dostáváme k příběhu Mojžíše jako takového. My zkusíme přeskočit všechny takové ty nudné věci, typu narození a takhle, ono to tam teda stejně bude. A zaměříme se jenom na ty nejdelší celky. Jo. Já tady přečtu teda seznam, tady mám celý seznam, ne úplně, teda všech sur, kde je zmíněno Mojžíšovo jméno. V první mekánském období jsou to sury 87, 79, 51 a 53. Kdybyste si je chtěli přečíst, jsou to ty sury, minule jsme už je četli s Abrahamem, kde jsou zmíněny svědky Abrahamovi a svědky Mojžíšovi. Pamatujete? Jo, dvakrát tam bylo zmíněno. Pak přichází druhé mekánské období, to jsou sury 37, 20, 26, 19, 43, 23, 21, 25, 17, 27 a 18. Já si ten seznam doštu, aby všichni věděli. Třetí období, sura 32, 41, 11, 14, 40, 28, 29, 42, 10, 7, 46, 6. A posledním medínském jsou 2, 3, 61, 4, 33 a 22. My se z nich přečteme jenom ty nejdelší kusy, takže začneme druhým mekánským obdobím. A je tady jeden celek, sura 37, strana 164. Tak, a poprosím někoho, aby četl.
Tady můžete postupně. A začneme 114. 114, aha. A vyprodnili jsme také Mojžíše a Árona zahrnuli. A před pohromou nesmírnou jsme je oba i lid jejich zachránili. A pomoc jsme jim poskytli, takže vítězmi se stali. A písmo na nejvíc zřetelně jsme jim darovali a oba po stezce přímé jsme vedli. A u posledních jsme jim požehnali. Mě budi s Mojžíšem a Áronem. Tak to odměňujeme dobrokonající. Vždyť oba patří mezi služebníky, naše věřící. Tak, děkuji moc. To byl teda první takový oslavný popis v podstatě Mojžíše. A teď přijdeme teda na obrovský celky, tak kdo se chce obětovat. Je to sura 20, táha, začíná na straně 180. Tak, jste statečná, tak zkusíte od osmičky. Tak, bude to opravdu dlouhý, je to verš 8 až 98. Je. A není božstva kromě něho? Ne, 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 počkejte. Sura 20? Osmičku jsem začala. Je, já se omlouvám, já jsem myslel o verš 8. Ano, sura ta... A hodil jí, a hle, stal se z ní had. Ne, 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 osmička. Já jsem u 20 sury. Jo, jo, sura 20 a verš 8. Dostalo se ti zprávy o Mojžíšovi, tam to je, jo? Tak, dostalo se ti zprávy o Mojžíšovi, tak. Se omlouvám, ježiš, špatně možná říkám koordináty, tak. Dostalo se ti zprávy o Mojžíšovi, hele, oheň spatřil a rodině své pravil, zastavte se, já postřehl jsem oheň nějaký, možná, že vám z něho oharek přinesu, anebo u něho správnou cestu naleznu. A když přišel oheň, ozvalo se Mojžíši, já v pravdě jsem tvůj pán, tvůj si opánky své, neboť posvátné údolí tuvá jsi. A já jsem si tě vyvolil, proto slyš, co vnuku, to ti bude. Já v pravdě jsem Bůh a není božstva kromě mne. Uctívej mne tedy a modlitbu konej, na mě vzpomínaj. Hodina věru se blíží a mám co dělat, aby skryl ji. Aby každá duše byla odměněna za úsilí svoje. Kéž tě neodvrátí od myšlenky ani kež se neodvrátí od myšlenky na ní ten, kdo v ní nevěří a vášeň svou následuje, jinak zahyne, jinak zahyneš. Co to máš ve své pravici, Mojžíši, odpověděl. To je moje vůl, opírám se o ní a srážím s ní listí pro otce své a mám pro ně i jiné použití, i pravilu, hoď na zem, Mojžíši. A hodil ji a hle, stal se z ní had, lazící se pravil Bůh zemlí, anebojí se, my vrátíme ji do podoby původní. Nyní přitlač ruku svou k boku a až ji sejmeš, bude bílá, ale nepoškozená. A toto další je znamení, abychom ti pak z našich velkých znamení ukázali některá. Odeber se k faraonovi, který spolně si počíná. I řekl Mojžíš, pane, mou hruď mi rozevři a mé dílo mi usnadni a uzel na mém jazyku uvolni, aby porozuměli mé řeči. A dej mi z rodiny mé pomocníka Árona, mého bratra, a podpořím mou sílu a učin jej společníkem v mém úkolu, abychom mohli tebe často slavit a hojně tě vzpomínat. Vyť věru nad námi se jasno zřídí. I pravil Bůh, vyslyšená je prosba tvá, Mojžíši, a již jednou jsme ti prokázali své jiné dobrodění, když jsme vnukli matce tvé toto vnuknutí, do truhly jej vlož a do moře jej hoď a nechť moře jej na břeh vyvrhne, a tedy se ho nepřítel můj jeho ujme, a já jsem na sebe svou lásku vrhl, abys před mýma očima vyrostl. A hle, přišla sestra tvá a pravila, mám vám ukázat toho, kdo se o ní postará.
a vrátili jsme tě k tvé matce, aby se ochladilo oko její a nermodila se. A když zabil z onoho člověka, ze starostí jsme tě vysvobodili a zkouškám jsme tě podrobili. A celé roky si zůstal mezi obyvateli Madianu a pak si přišel sem podle rozhodnutí mého o Mojžíši. A pro sebe jsem si tě vyhradil. Odejděte ty i tvůj brat, i bratr tvůj, odejděte ty i bratr tvůj, s mými znameními a ve vzpomínání na mě neochavujte. A k faraonovi, jen sporně si počíná, oba se vydejte. A řeči mírnou k němu promluvte, snad zpamatuje se, či zalekne. I řekli oba, pane náš, obáváme se, že míru vůči nám překročí, či tyranem se ukáže. Pravil Bůh, nebojte se, vždyť já s vámi jsem a slyším i vidím. Jděte k němu a řekněte, my pravdě poslové jsme pána svého, propust s námi dítka Izraele a nemuč je. Přišli jsme k tobě s pána tvého znamením a mír tomu, jenž jde za správný vedení. A bylo nám hnutno, že potrestán bude ten, kdo zalhá, že nás prohlásí a zády se obrátí. I otázal se faraon. A kdo je ten váš pán, Mojžíši? Odpověděl. Náš pán je ten, jenž každé věci podobu její dal a pak po správné cestě jí vedl. Otázal se. A jak to bylo s prvními pokoleními? Odpověděl. Znalost toho je u pána mého, nezve a pán můj se nemýlí ani nezapomíná. A on je ten, jenž pro vás učinil zemi kolébkou a narysoval pro vás na ní cesty a seslal z nebe vodu, pomocí níž dáváme vyrůst rozličným druhům rostlin. Jeste a paste stáda svá, vyť věru v tom jsou znamení pro rozumem nadané. Z ní jsme vás stvořili a do ní vás vrátíme a z ní vás vyjmeme i po druhé. A ukázali jsme faraonovi věru všech na svatá znamení, však on je zaživa prohlásil a odmítl je. A řekl, zdaš si k nám přišel Mojžíši, abys nás svými kouzly vyhnal z naší země. My ti však rovněž podobná kouzla ukážeme. Určit tedy pro sebe i pro nás kusku, již ani my, ani ty nezrušíme na místo vhodné. Mojžíš odpověděl, naše zkuska budiš den svátku zdobení a nech se lidé shromáždí dopoledne. Faraon se odvrátil, své kouzelníky shromáždil a pak přišel. A o věci své se mezi sebou radili a tajně dorozumívali. A řekl faraon, toto jsou dva kouzelníci, kteří vás svými kouzly chtějí vyhnat z vaší země a skoncovat s vaším vzorným způsobem by chtěli. Promážete své úklady a potom přijďte pořadě. A bude dnes šťastný ten, kdo vrchu nabude. I řekli jim Mojžíš, věda vám, nevymýšlejte si proti Bohu lži, aby vás trestem svým nezničil a ztroskotal ten, kdo lži si vymýšlel. A řekli, Mojžíši, chceš házet ty, nebo máme hodit my jako první? I odpověděl, nikoliv házejte vy. A hle, kouzli její se mu jevily jejich provazy a hole, jako by se plazili. A pocítil Mojžíš ve své duši strach. A pravili jsme mu, neboj se, kdy ty budeš mít vrch, hoď hůl, již máš pravici, a ona pohltí to, co oni vyrobili, neboť to, co oni vyrobili,
Je jen kouzelnický úskok a žádný kouzelník nemůže dosáhnout úspěchu, ať půjde kamkoliv. A padli kouzelníci na zem a zvolali a Áronova a Mojžíšova pána jsme uvěřili. I řekl faraon, jak to, že jste v něj uvěřili dříve, než jsem vám to dovolil. On zřejmě je vaším mistrem, jenž kouzlům vás naučil. Dám vám useknout vaše ruce pravé a nohy levé a dám vás ukřižovat na tmeny palmové. Pak poznáte, kdo z nás je v trestání silnější a vytrvalější. Odpověděl. Nedáme ti přednost. Když chcete, nevystřídáte někdo sestřičku? Já můžu. Jo? Tak tadyhle, tadyhle to je hned nahoře. To ještě chvíli bude. Odpověděli. Jo, tak. Odpověděli, dáme ti přednost. Prostě to je tam, jo? Jo. Tak já budu nalevo, číst. Nalevo nahoře. Jo, jasně. Odpověděli, nedáme ti přednost před tím, čeho se nám dostalo z jasných důkazů, ani před tím, jenž nás stvořil. Rozhodnit to, o čem chceš rozhodovat, avšak můžeš rozhodovat jen o věce tohoto života pozemského. Uvěřili jsme v Pána svého, aby nám odpustil naše hříchy a kouzelnictví. K němuž si nás ty donutil. A Bůh je lepší a vytrvalejší. A věru pro toho, kdo k Pánu svému jako hříšník přijde, je peklo určeno. V němž ani nezemře, ani žít nebude. Zatímco těm, kdož k němu jako věříci přicházejí a zbožné skutky vykonali, těm hodností nejvyšších si dostane. Zahrad Edenu, pod nimiž řeky tekou a v nichž nesmrtelní budou. A taková je odměna těch, kdož se očišťují. Panukli jsme Mojžíšovi, vydej se za noci na cestu se služebníky mými a porazím cestu suchou v moři. A stíhání se neboj a strach neměj. A stíhán je faraon s vojsky svými a pokrylo je moře tím, čím je pokrylo. A na to faraon lid svůj bloudění zavedl a po cestě správné jej nevedl. Dítky Izraele, zachránili jsme vás před nepřítelem vaším a uzavřeli jsme s vámi úmluvu na pravém úbočí hory Sinaj a seslali jsme vám manu a přepelky. Jste tedy zbytečný pokrmu, jenž jsme vám uštědřili a však nepřijáníte v tom, jinak vás poskytne hněv můj a koho hněv můj postihne, ten již do záhuby spěje. Já věru jsem odpouštějící tomu, kdo pokání činí, věří, zbožné skutky koná a potom po správné cestě se ubírá. I pravil Bůh, co způsobilo, že tak spěcháš od lidu svého Mojžíši? Odpověděl, oni jdou v mý stopách, zatímco já spěchám k tobě, pane můj, abych se ti zalíbil. Pravil. Po tvém odchodu jsme uvedli lid tvůj do pokušení a Samaritán jim dal zbloudit. I vrátil se Mojžíš k lidu svému rozněván i zarmoucen. A řekl, lidé můj, což pak pán váš vám neučinil slib překrásný, či byla snad umluva pro vás příliš dlouhá, anebo jste chtěli, aby na vás padl hněv pána vašeho, že jste tak slib svůj porušili, jímž jste se mi zavázali. Odpověděli, slib tobě daný jsme z vlastní vůle neporušili, avšak bylo nám nařízeno přinést náklady z ozdob tohoto lidu a hodit je na hromadu. A podobně je tam hodil i Samaritán a učinil pro ně tele, něž mělo tělo a bučilo. A řekli, toto je božstvo vaše i božstvo Mojžíšovo, avšak on na ně již zapomněl. Což neviděli, že jim ani slovo neodpovídá,
a že jej nemůže ani švejit, ani prospívat. Již předtím jim Aaron říkal, lidé můj, vy jste tím jen zkoušení a pán váš je věru milosrdný. Následujte mě a rozkaz můj poslouchejte. Odpověděli. Pokud se k vám nevrátí Mojžíš, nepřestaneme je uctívat. I zvolal Mojžíš po svém návratu. Aarone, co ti zabránilo, když viděl jsi je takto bloudit, abys mě následoval? Proč si nebyl rozkazem mého poslušen? Odpověděl. Synu mé matky, nechytej mě za bradu a hlavu mou. Bával jsem se, že řekneš. Vyvolal si rozkaz mezi dítkami Izraele a slova mé si nedodržel. Potom Mojžíš řekl, a co je vlastně s tebou, Samaritánu? Je odpověděl. Spatřil jsem to, co oni neviděli. A zval jsem hrst prachu ze stopy posla a rozhodil jsem jej. Tak to mě svedla dušima. I pro Mojžíš, odejdi a nech po celý život říkáš, nedotýkej se mě. A buď ještě určená lhuta, kterou neporušíš. Pohleď na božstvo své, jež si uctívat nepřestal. Věru je spálíme a jako popel je do moře rozmetáme. Vaším božstvem je jedině Bůh a není božstvo kromě něho. A on všechny věci svým viděním objímá. Tak to ti vyprávíme zvěstí doby minulé a přinášíme ti od sebe připomenutí. Tak, stop. Děkuji. Konečně. Tak, to byla dlouhá pasáž, co na to říkáte? To byla dlouhá pasáž. To jsme nečetli už takhle velmi. Tak, doufám, že jste si povotrhávali nejzajímavější věci, protože teď si vás budu tázat. Tak podívejme se znovu teda na začátek, začíná to verš 8. A zkuste tedy říkat postupně, čeho si tam všímáte, jakých zajímavostí. Tak na začátku tam proměnil Mojžíš hůl v hada a potom na zpátek. Mm-hmm. A pamatuju si, že tam dával listí těm ovcím. No. To mě zaujalo docela zajímavý. Hůl, no, vysvětlí, na co byla hůl. A ještě něco. Ten bílý vok nějak, jakože nevím, co to měl. No, bílá ruka. Ještě bílá ruka. To je přímo vzaté z Bible, že jo, všechny tyhle ty věci. Ano, pojďte. No, řekl bych právě, že je to vlastně možná jeden takový důkaz, kdy nějakým způsobem je to ten biblický příběh nějak reflektovaný tím koránským jazykem. Mm-hmm. Akrát já jsem přemýšlel dlouho, že tam příběhy o Mojžíšovi je hodně. A o těch starozákonních proroků a králů. Ale přesto ty příběhy mají jiné jako nějakou vypovídá nějak jinak, než Bible. No tady v tom Bibli vlastně je to takový součást toho národa. Jako jeden z vlastně, že jako jsou ty postavy působí jako se svědci, kteří dosvědčují tu jedinost Boží. Mm-hmm. Přesně tak. Výrazný rozdíl, jo. Já to vzpomínám ten no. Prst, jak se dotknu těch kamenů. No. Jak to bylo v těch jarytů. Aha. No, já teda zkusím zmínit jenom pár věcí, co jsem si tady zatrh. Už ten verš 10 je docela zvláštní, tak obrazně napsaný. Možná vám z něho oharek přinesu, anebo u něho správnou cestu naleznu. Jo. To zní buď jako, že by byly ztracený a bez ohně, nebo že je to tady celé jenom takové symbolické samozřejmě. Verš 15 je zvláštní, kde Bůh říká, hodina věru se blíží, mám co dělat, abych skryl ji. Pan Hrbek v komentářích tam dodává různé jiné verze. A pravděpodobně se myslí to, že za chvíli budou Izraelité všichni vypuštěni, že jo, z Egypta, stanou se všechny ty katastrofy a podobně. A že tato hodina tedy, toho trestu egyptského, trestu na celý Egypt, kdy Egypt bude potrestán za všechny ty faraonovy činy, že ta hodina je tak blízko, ale on se jí snaží skrýt právě před všemi těmi kouzelníky. Protože si pamatujete, tak kdykoliv se v nebi něco šustne, tak tam jsou špehové, že jo. To jsou ty džinové
A když Bůh chce, aby se něco nedozvěděli lidé, tak po nich hází meteority. Pamatujete? Jo. A tak to musel udělat třeba s Muhammedovým narozením. Tak podobně i zde měl co dělat, aby utajil to, že za chvíli přijdou všechny ty velkolepé věci. Skoro to tady vypadá, že celý ten příběh, a to si všimněte i, jak byl v začátku zmiňován hlavně faraon a podobně, ten příběh nevypovídá ani tolik tady o Izraelitech, o Židech. Tady jsou taková vedlejší postava k Mojžíšovi. A mluví víc o těch Egypťanech. Jo, tohle je příběh, kdy Bůh potrestá Egypt. Jo, kdy faraon je potrestán. Takže se trošku přenáší, jo, je tam vlastně odendaný to těžiště izraelského lidu, protože to samozřejmě nepíše izraelský lid toto, ale píše to Mohamed. Verš 26/25. Pane, mohruť mi rozevři. Pamatujete si, na co to odkazuje z Mohamedova života? A to bylo snad, jak, když byl jako by dítě, ne? Tak přišli anděle a do němu. Ale ještě to stihli, jako do 5 minut, než no. Mozek. Ano, vyndali mu tady tento srdce, omyli ho ve sněhu a vrátili zpátky. Vyndali z něj ještě tu černou hrudku krve. No, tak to je správně. Ono to už jednou dokonce ještě tady někde bylo zmíněno. Jo, Mojžíš se o to, Mohamed se o to modlil. Umyli ho ve sněhu. To srdce, ano. Na poušti tam. No. Na poušti ho no. Sněhu. Tak. Opět tady verš 38, taková zajímavá věc, vnukli jsme vnuknutí, to je typicky semický styl mluvení. Vnukli jsme vnuknutí, viděli vidění, zjevilo se mu zjevení. Jo, dost často to... Jo, že to potvrzí nebo zveličit. Tak, nebo snil sen. Jo, v knize Mormonové najdeme tyhle ty věci, jo, většinou se takhle používá. Tak. Je tady zmíněno tady zabití, Mojžíš někoho zabil předtím, než utekl, že jo, to víme, to je i z Bible. Bůh se tady definuje jako ten, který slyší, vidí. To je velice hezké. A jinak tady je docela zajímavý ten rozhovor, že jo. Faraon se ptá Mojžíše, kdo je ten váš Bůh? A řekne, ten, co udělal všechno. Diplomatická odpověď. Pak se ptá na druhé, jak to bylo s prvním pokolením, neboli jaký je počátek lidí? Jak se tady vzali první lidi? Tak na to odpoví, že to neví, že to ví tady Bůh a že to je napsaný v knize, potažmo tedy myšlená samozřejmě kniha, možná jako příběh Adama a Evy. Ale vidíme, jo, tady tuhle ty disputace se děly dost často. Mohameda, když se ptali, tak on, že ho neměl hned zjevení na všechno. Jo, proto se často stávalo, že řekl, znalost toho je u pána mého. Jo, ale máme písma a možná získám zjevení. Tak. Verše 56-57 si všimněte, to jsou úplně vložený, úplně navíc, že jo, to je najednou jenom takový boží jako chvástání v množném čísle tedy o tom, co dělá, úplně to narušuje chod příběhu. 59 a dál, zvláštní je, že tady se Egypťané bojí, že Židi je chtějí vyhnat ze země. Všimněte si toho rozdílu, tady je to jednou zmíněno, a pak je to tady ještě zmíněno ve verši 66. Oni vás svými kouzly chtějí vyhnat z vaší země. Jo. Tady ten příběh tady vypadá skoro jako, že Egypťané měli utíkat. Jo. Ne, že tady měli jenom pustit Izraelity. Což je docela zvláštní. Ono se to dá vykládat takovým způsobem, že Židé se říkalo, že bydleli v Gošenu. Jo. To byla oblast a není jasné úplně, kde to bylo. Ale ten model, který pasuje do tohoto koránského textu, je to, že to bylo na Sinaji. Na sinajském poloostrovu. Jo. A právě z toho důvodu oni v podstatě chtěli to osvobodit Židy, znamenalo dát jim to území na východ od Nilu. Jo, to byla v podstatě ta oblast, kde oni žili. A Egyptu by zůstalo ten zbytek. Takže to samozřejmě by znamenalo vyhnat Egypťany z jejich země, protože najednou by nebyla jejich. Jo. Proto také pronásledoval tak daleko v podstatě Mojžíše. Po celém Sinajském poloostrovu mohl faraon Mojžíše pronásledovat. Den svátku zdobení, komentář něco tam neříká, možná nějaká slavnost, nebo určitě nějaká náboženská slavnost, ale nevíme, jestli vůbec existující, nebo jestli si Mohamed vymyslel. To je v tom verši 61. Tak. Začíná kouzelnický souboj, já jsem zmiňoval, že to mají muslimové velice rádi.
To vzájemné požírání hadů tedy. Jo, to je nekonečné. Tak, to taky. Je to velice zajímavý symbol, spojený s nekonečným. Ale všeobecně je tady zvláštní, a to je samozřejmě v Bibli zvláštní, ta podstata. Bůh způsobí, že Mojžíšova hůl je vlastně had. V tom celém mojžíšovském příběhu, si pamatujete, had není vůbec negativní. Tam nikdy had nevystupuje negativně v Mojžíšově příběhu. A zjí to jinak. Tak. No. A ono je zajímavé, že pravděpodobně tady tento spisovatel, ten mojžíšovský, co psal příběh o Mojžíšovi, nekladl takový důraz na ty staré příběhy. Jo. Je pravděpodobné, že on se zaměřoval na historii Izraele a ta začíná Mojžíšem. A příběhy patriarchů jsou součástí jiného cyklu. Natož nějaké příběhy o Adamovi a Evě. Takže to vysvětluje v podstatě, proč v Bibli hned v prvních stránkách čtete, jak had je úplně zlo. Skoro až Satan, i když to tam nikdy není zmíněno. A najednou pak se dostanete v částech, kde to je úplně normální. Že? Symbol záchrany a spasení je tam v podstatě had na kříži. Jo? Že? Na poušti Sinajské a podobně. Takže to opět ukazuje relativitu těch pojmů. Samotné Bibli. Jo? To, jak se vyvíjí ty pojmy tam. Tady samozřejmě hadi taky. Žádný problém. Kouzelníci zde činí pokání. Navíc oproti biblickému příběhu. Tam nic takového není. A co faraon říká? Jak to, že jste uvěřili dříve, než jsem vám to dovolil? A co říká potom, že je jejich trestem? No, může někdo přečíst? Že jim dá useknout právě muže a nemojevé. A dám vás ukřižovat. Tak, přesně tak. Useknout pravou ruku, levou nohu a nechat ukřižovat. Připomíná vám to něco? Víme někdo? Tak já vím akorát, že Arabové ví, že... Z Koránu. No. Jestli to připomíná něco. Ne. Nějaký text? A odměnou těch, kdož vedli válku proti Bohu a jeho poslu a šířili na zemi pohoršení, bude věru to, že budou zabiti anebo ukřižováni, či jim budou useknuty jejich pravé ruce a levé nohy. Stůra 5, prostřední stůl, jedna z těch úplně posledních. V tomto období druhé mekánské ještě je ten faraon, ten zlej. Tyran, který kvůli víře, kvůli náboženství, je schopen někoho ukřižovat a useknout mu pravou ruku a levou nohu. O dvě období dále, medínském, už sám Mohamed ve jménu Božím je ten, kdo kvůli náboženství je ochoten někoho ukřižovat nebo useknout pravou ruku a levou nohu. Velice zajímavá změna, úplně otočení situace. Jo, to je stejné, jako jsme četli předtím. Špatně jsou ty, kdo připadávají na cestách a najednou je to ještě Boží jméno. No, naprostá radikální změna. No takhle, já vím, že Arabové říkají, že prvá ruka jakože je čistá a levá nečistá. A že když usednou tu pravou ruku, tak vlastně to znamená jako toho člověka úplně znemožnit. Znemožnit ze společenského života, že se nemůže najíst. A levá noha, to vlastně vykříže, to je... Ještě zvláštnější, dobře. Co to znamená ta levá? Tak, koukneme na verš 82, tam jsou mana a křepelky. Tak. A verš 83 říká, jeste tedy zbytečných pokrmů, jež jsme vám uštědřili, avšak nepřehánějte v tom, jinak vás postihne hněv můj. Na co to myslíte naráží? Aby se nepřijedli. Taky dobrá věc, ale není to ono? Ne. Mohlo by to být v tom slova smyslu původním, že v původním mekánském období to mohlo toto znamenat, ale co to mohlo znamenat doopravdy? Já poradím, že je to medínská pasáž, medínský dodatek k tomu příběhu o maně a křepelkách. Výtečné pokrmy, ale nepřehánějte. V čem by Židé mohli přehánět něco s jídlem? Jaká oblast? Vepřový.
To nesmí ani židé, ani muslimové. No jasně, ale v čem? V zakazování stravy. Jo, všechny ty jednotlivé části košer, kuchyně, to všechno je mezi přeháněním ohledně jídla. Korán několikrát důrazně říká, že se nesmí přehánět v těchto oblastech a že jediné, co je zakázané, je krev, mrtvá zvířata, zdechlá jako, a vepřové. Jo, jinak je vše povolené. Takže takovýmhle způsobem je to tady zmíněno. A to vidíme, to jsou takové ty výpady jakoby ze spoda. Jo? Samozřejmě, že to nesmí přehánět. Čím dál tím víc, to bude pak stoupat. Pak je tady zvláštní pasáž se Samaritánem. Jo. Mohl tam tehdy být nějaký Samaritán, nebo nemohl? Možná. No. Vždycky může být. Může. Myslím, že ne. A proč myslíte, že ne? Chce něco říct? Samaritán je taky v Biblii, ne? Tak, správně. No, proč myslíte, že tam nebyl Samaritán? No, myslím, že to má odkazovat ten příběh, který se jakoby stál před tisíci lety. Mm-hmm. Tak v té době vlastně ještě ani jakoby království Izraele neexistovalo. Mm-hmm. Takže nebylo ani rozdělení, takže nemohli být ani ty Samaritáni. Přesně tak. Samaritáni jsou konkrétně v podstatě národ, který vznikl tím, že na místo původních Izraelitů v severním království, tam babylonský král nebo asyrský tehdy dal prostě jiné obyvatele a tím smícháním všeho vznikl Samaritáni. Což znamená o 800, 700, 700 let přibližně po Mojžíšovi. Dřív Samaritáni být nemohli. Jo? Takže tady vidíme samozřejmě té ovlivnění, je to něco symbolického. Většina komentátorů se shoduje, že neví vůbec, proč to tam je, nějaký Samaritán, kde to vzal. Jeden z důvodů je samozřejmě, že Samaritáni byli obviňováni z modloslužby židama. Takže takhle mohlo být převzato, že tedy on v podstatě už byl. Protože když se vezmete v židovském prostředí, vznikla hrozná nenávist v té době před Ježíšem, proto Ježíš má to podobenství, že o Samaritánovi. Hrozná nenávist vůči Samaritáncům. Tehdy cokoliv, co byste mohli obvinit, mohli za to Samaritánci. Spadnete z kola, můžou za to Samaritánci. Jo? Někde vybuchne bomba, vždycky by za to mohli, jo, prostě. A to se odráželo samozřejmě i do toho posvátného písemnictví v ozovkách. Takže mytologické negativní postavy mohly být Samaritánci. Jo? Stejně jako Ježíš mohl použít symbolickou dobrou postavu, aby to celý obrátil, Samaritánce. Jo? No já bych to ještě viděl. Ano. Ono to je jakoby zajímavý, když člověk jako jde i nějaký přes ty, třeba Bibli, tak tam jsou ty události té Palestíně jakoby nějak hierarchicky napsané. A oni ty Samaritáni nebyli tak bezvýznamní, jak by se dalo říct, protože oni byli konkurenti náboženští či Jeruzalému a měli vlastně chrám, na který se odkazovali. A vlastně jedna z nejslavnějších dob izraelských pozdních, teda pozdních, tak to byli vlastně Makabejci, který jakoby bránili jakoby to židovství před tou řeckou kulturou, tedy. To řeckou kulturou a helenizací. Ale jeho ty potomci toho těch Makabejců, vlastně Zajana Hirkána, tak jim vlastně ten chrám zbořili. Tím Samaritánům, no? A to už se nepíše, to už je vlastně nějak díl. No hlavně je to konkurence, že jo. Nezapomeňme, že cokoliv, co by o tom židé napsali, tak stejně bude tendenčně ovlivněné, samozřejmě. A vlastně ono je zajímavé, že v podstatě oni jsou, do dneška ty Samaritáni existují, jsou náboženskou komunitou, mají vlastně taky Mojžíšovy knihy. Jenom Mojžíšovy knihy. Jenom teda Mojžíšovy knihy a jsou tam nějaký rozdíly v těch textech. Drobné. Sice zase ještě, že oni mají nějakou ještě knihu kronik, ale nevím, jestli to je nějak... Tak, ano. ...brání jako... Ano, ano. Tož možná, já bych už mohl, že by to mohl tom Koránu to Samaritán být, že on vlastně, byli teda ty Židi, aby ty Samaritáni, a oni byli určitě smyslu konkurenci, a Mohamedovi se hodně hodilo k tomu svému poselství, když on prostě mezi těma Židama viděl určitou řevnivost mezi sebou
A tak vám mohl jakoby odůvodnit jeho poslání tím, že vlastně když si to písmo, který byl svěřený Bohem, jakoby upravili. A takhle se mu vlastně mohli ty i ty samaritáni jakoby hodit, ať už tam jakoby v tu chvíli byli zahmona nebo ne. Určitě, určitě. Jo. My zjistíme, že hodně často takhle Korán míchá postavy. Příště bude zajímavá lekce, kdy dokončíme starý zákon, budeme brát různé starozákonní malé proroky. Daniel, Habakuk a takovýhle všelijaký prostě, který ani většina z nás neví, co jsou zač. A tam přesně zjistíme, že islám přebral nějaký příběh u nějakého proroka, ale přiřadil ho třeba k jinému úplně. Jo, a Mohamed to dělá dost často, že na ty symbolické postavy tam dává někoho takhle samaritána. Víme, nejznámější konfuze, to budeme brát v budoucnu, je to, kdy v podstatě Aaronovu sestru Miriam, Marii, stotožnili s Ježíšovou matkou Marii. Je tam smrsknutá do jednoho příběhu, což je velice zvláštní. Takže tohle to se děje dost často v Koránu. Takže nemůžeme být udiveni. Jo. Pro Mohameda v jeho prostředí Samaritán bylo slovo, které mělo úplně jiný význam, než to má v Bibli. Pravděpodobně. Jo. Ona si moc o Samaritánech skutečných nevěděla. Tak. Tady je zajímavý taky, že je to zvíře bučelo údajně, ta socha. Nevím, co ty se pod tím představit, protože pod tím veršenet je napsáno, že slovem neodpovídalo. Jako kdyby nevydávalo zvuky, že jo, samozřejmě nemluvilo lidsky, ale docela se divím. Tak. Že bylo ani prospěchu, ani k užitku. Tak, tak. Jako neutrální. A nejzábavnější je tady na závěr tady ten rozhovor, potom Mojžíš řekl, a co je vlastně s tebou, Samaritáne? Ten mu řekne něco naprosto nepochopitelného. Spatřil jsem to, co oni neviděli, a vzal jsem hrst prachu ze stopy posla a rozhodil jsem jej, tak to mne svedla dušema. Komentátoři říkají opět, že neví vůbec, co to znamená, ona ta věta vůbec není jasná. Mojžíš ho tady nějakým způsobem prokleje. Pravděpodobně já teda bych typl, pan Hrbek píše, je teda úplně záhodný. Já si myslím, že vzít ten prach ze stopy posla, tedy z nohou Mohameda, znamenalo, že chtěl v podstatě převzít to jeho velení, že jo? Chtěl jakoby jít v těch jeho šlépějích. A chtěl nějakým způsobem také si hrát na náboženského vůdce. A že právě toto svedlo tu jeho duši. Ale výklad tady je naprosto na každém z vás. Tak, jo, jsme přibližně dokončili tuto část, je 19.40. A zkusíme ještě nějakou krátkou. Máte chuť? Tak nějakou pozdější. Jinak tady je třeba ta další, sura 26. Ta má taky 9 až 66 zase. No. Ono jsou to pak variace na ty stejné příběhy. Přibližně stejné rozestoupení a furt se to přidává. Jo. Detaily o tutom příběhu, o tamtom příběhu. My jsme četli i suru Kráva, to je úplně jedna z posledních. Tady jsem vlastně ani nedočetl ještě ten seznam. Tady ještě příběh pokračuje medinskými surami 2, 3, 61, 4, 33 a 22. Tak to jsme četli minule, suru Kráva, teda minule, úplně na začátku našeho cyklu. Tak když máme ještě takhle pár minutek, tak můžeme jít třeba na středního mekánského, aby jsme viděli tak jako přibližně přehled, protože jinak ten příběh Mojžíšovský je samozřejmě přibližně podobný jako v Biblii. Tak tady, sura 28, je to na straně 343. Tak namátkově uděláme. Sura Příběh. Tak, a jsou to verše 2 až 48. Poprosím někoho, máte chuť čít? Jo, vy máte anglický. 2 až 48, jo. Toto jsou znamení písma zjevného. Sdělíme ti část vězdy o Mojžíšovi a faraonovi podle pravdy pro poučení lidi věcí. Faraon se v zemi povyšoval a učinil z jejich obyvatel strany rozličné, přičemž jednu skupinu z nich utiskoval a zabíjel syny jejich a nechával je ženy jejich naživu. A byl jedním z těch, kdož pohoršení šířili. A chtěli jsme zahrnout přízdí svou ty,
kdož ponížení byli v zemi, abychom je příkladem i dědici učinili. A upevnili je na zemi a ukázali tak faraonovi a Hámánovi i vojskům jejich to, čeho se oni obávali. A vnukli jsme Mojžíšově matce, koj ho a budeš mít o něj strach, pojď jej do řeky, a neboj se a nemuč se, neboť my ti jej vrátíme a jednoho z poslů svých z něho učiníme. A přijal jsem je rod faraonu, aby se stal pro ně nepřítelem a příčinou zármutku, když faraon, Hamán i vojsko jejich říčníci byli. I žena faraonova, i řekla žena faraonova, toto dítě bude ochlazením oka mého i tvého, nezabije je, možná, že nám ku prospěchu bude, anebo si je vezmeme za syna vlastního. A oni nic netušili. Příštího jitra bylo srdce matky Mojžíšovi prázdné a málem by jej byla prozradila, kdybychom nebyli posílili srdce její tak, aby byla jednou z věřících. A řekla sestře jeho, sleduj jej a pozorovala jej ze strany, aniž lidé něco tušili. A zakázali jsme mu již předtím prsa kojných cizích i řekla Mojžíšova sestra, mám vám ukázat rodinu jednu, jež by si jej pro vás na starost vzala a lásky plně s ním zacházela. A takto jsme jej vrátili matce jeho, aby oko její se ochladilo a aby se nemoutila a aby poznala, že slib Boží je spravedlivý. Avšak většina lidí to neví. Když pak Mojžíš dosáhl dospělosti a zralosti, dali jsme mu moudrost a vědění. A takto my odměňujeme ty, kdož dobré konají. I vešel Mojžíš jednou do města ve chvíli, kdy obyvatelé to nepozorovali a nalezli v něm dva muže, kteří spolu bojovali. Jeden z nich patřil k jeho straně, zatímco druhý byl z jeho nepřátel. A ten, jenž patřil k jeho straně, požádal Mojžíše o pomoc proti nepříteli svému. I udeřil jej Mojžíš a ukončil život jeho. Pak zvolal, toto je dílo satanovo, jenž nepřítelem je i svůdcem zjevným. A pokračoval, pane můj, sám sobě jsem křivdil, odpust mi. A odpustil mu, vždyť on je věru odpouštějící a slitovný. A řekl dále, pane můj, pro dobrodění jim si mne zahrnul, nebudu již nikdy hříšníkům pomocníkem. A na říci se zdržoval ve městě plný strachu a ve střehu. A hle, ten jemuž včera přispěchal na pomoc, opět na něj volal. I řekl Mojžíš, ty zvěru zjevným rozkolníkem. Když pak chtěl napadnout toho, jenž oběma byl nepřítelem, ten zvolal. Mojžíši, chceš mne zabít, tak jako jsi zabil včera onoho člověka. Ty mě chceš být, je násilníkem a v této zemi a nechceš být vůbec jedním z těch, kdož o nápravu usilují. Tu přiběhl muž nějaký z druhého konce města a zvolal. Mojžíši, rada velmožů se radí o tobě, aby tě zabili. Odejdi, nepijá ti rádcem dobrý. I odešel z města pon strachu a ve střehu a řekl, pane můj, zachraň mě před tímto lidem nespravedlivým. A když pak se vydal směrem k Madianu, hovořil, snad ne pán můj povede cestou přímo. Když dospěl na pajedlu v zemi Madian, nalezl u něho skupinu lidí stáde napájející a nalezl vedle nich dvě ženy, jež drželi se stranou. I zeptal se jich, co je s vámi? Odpověděl, nemůžeme napojit, dokud neodejdou tyto pastýři a otec nás je stařec věku vysokého. I napojil Mojžíš pro ně stádo jejich, potom se uchýlil do stínu a pravil, pane můj, jsem potřebný toho dobrodění, které mi sešleš. A přišla k němu jedna z těch žen, kráčejíc stydlivě a řekla, otec můj tě zve, aby mzdou tě odměnil za to, že jsi pro nás napojil stáhy. Když Mojžíš k ním přišel a vyprávěl mu příběh svůj, řekl tento, neboj se, vždyť jsi zachránil před lidem nespravedlivý. To je mimochodem Šuaib tady mluví, jo, ačkoliv není jmenován.
Jedna z žen řekla, otče můj, najdi je jako pastýř, nebo ti nemůžeš najmout lepšího tohoto muže silného a spolehlivého. A právě přeji si, aby se spoženil s jednou z těchto dvou dcer mých s tím, že budeš u mne sloužit za dobu po 7 let. A chceš-li dokončit 10 let, záleží jen na tobě. Nechci ti to nějak stížit a shledáš, bude-li Bůh chtít, že jsem z bezúhonných. I řekl Mojžíš, dohodnuto je mezi mnou a tebou. A ať se rozhodnou, pro kteroukoliv z těchto dvou lhů, nech na mne není činěn žádný nátlak. A Bůh je ručitelem toho, co říkám. A když Mojžíš dovrčil lhůtu svou a cestoval se svou rodinou, postřehl na úbočí hory Sinaje oheň jakýsi a pravil rodině své. Zastavte se, postřehl jsem oheň a možná, že vám o něm přinesu strávu anebo nějaký ohry hořící, snad se ohřeje. Když k němu přišel, bylo jen zavoláno z pravé strany údolí, z křoví na pláni požehnané. Mojžíši, to jsem já, to jsem věru já, Bůh, pánictva veškerého. Hoď hůl svou, když Mojžíš spatřil, že hůl se svít jako had, otočil se zády a již se neobrátil. Mojžíši, přistup blíže a neboj se, neboť si v těch, kdož jsou bezpečí. Vlož ruku svou do záňadří a ona vyjde ven bílá, bez poškození. A přitiskni k sobě křídlo své bez strachu. Toto jsou dva důkazy od pána tvého pro faraona a velmože jeho. A jsou to věru lidé hane. Odpověděl, pane můj, já zabil jsem jednoho jejich člověka a bojím se, že mne zabijí. Otec můj Áron, bratr můj Áron, pardon, bratr můj Áron má jazyk výmluvnější než já, pošli jej se mnou jako oporu, aby potvrdil mou pravdomluvnost, neboť se obávám, že mne zaháře prohlásí. Pravil Bůh, posíláme rámě tvé bratrem tvým a dáme vám oběma své splnomocnění a oni na vás nedosáhnou díky našim znamením. A budete vy oba i ti, kdož následovat vás, budou vítězi. A když mi Mojžíš přišel se zřetelným znamením, našimi zvolal. Tohle není nic jiného než kouzlo vymyšlené. A neslyšeli jsme o tom nic od otců našich dávných. Mojžíš dál ještě? No. Tak jo. Mojžíš pravil. Pán můj zná nejlépe toho, kdo přišel s vedením od něho pocházejícím. A toho pro něhož je určeno obývání příbytku věčného. A věru nebudou blaženi ti, kdo jsou nespravedliví. I řekl faraon. Velmoži, nevím o tom, že byste měli nějaké božstvo kromě mne. Hámane, dej pro mne vypálit z hlíny cihly a postav mi věž, možná, že vystoupím až k božstvu Mojžíšovu. Neboť věru jej za lháře pokládám. A byl naplněn on i vojska jeho domýšlivosti na zemi neoprávněně a domnívali se, že nikdy nebudou navráceni k nám. I uchvátili jsme jej i vojska jeho a svrhli jsme je do hlubin moře. Pohled jen, jaký byl konec těch, kdož byli nespravedliví. A učinili jsme z nich vůdce zvoucí do ohně pekelného a nedostane se jim pomoci v den zmrtvých stání. A způsobili jsme, aby je v životě pozemském pronásledovalo prokletí a v den zmrtvých stání budou mezi opovrženými. A darovali jsme Mojžíšovi písmo poté, co předchozí pokolení jsme zahubili. Jako důkazy, viditelné pro lidi i jako vedení a milosrdenství snad se vzpamatují. Ty jsi nebyl přítomen na západním úbočí Sinaje, když rozkaz jsme Mojžíšovi vydali a nebyl s jedním ze svědků toho. Dali jsme však zejít mnoha pokolením, jejich životy jsme dlouhými učinili. A také si nesídlil mezi obyvateli Madianu, přednášej jim naše znamení. My však jsme posly k ním vyslali. A nebyl jsi ani na obočí hory Sinaje, když Mojžíše jsme volali. Nýbrž byl vyslán jako milosrdenství od pána svého, aby zvaroval lid, k němuž až dosud nepřišel varovatel žádný. Snad se vzpamatují. A tak dále, tak dále. To tedy mluví kdo? Všimáme si tady v těch posledních odstavcích najednou.
Bůh k Mohamedovi. Jo? Mluví tady k Mohamedovi, že nebyl kromě nikdo poslán a že on sám, Mohamed, to tady neviděl nic. Jo? Říká Bůh mu. Tak, několik zajímavostí. A jich teda bylo několik. Poté, co Mojžíš někoho zabije, řekne, toto je dílo satanové, jenž nepřítelem je i svůdcem zjevným. Obviní tedy satana hnedka. Mojžíš musí utíkat. Tak, Šuajb na něj začne mluvit. Všimněte si, jak je tady ta žena. Je vyměněna, jo? To je velice klasické. On maká 8 let u něj a on mu dá svoji dceru. Jo. Samozřejmě dostává jakousi mzdu, ale připomíná to velice tradice těchto národů a příběh například Jákoba, jo, který se musel vysloužit takhle, Ráchel a Líu. Tak. Tady je tady dál popsán ten příběh o tom, že Mojžíš byl na cestě se svojí rodinou, jo, což je teda změna oproti Bibli, a že tehdy viděl ten plamen. Také tady určitě některé věci chybí, protože si všimněte první, co řekne Mojžíš, já jsem Bůh, hoď hůl svou. Tak to je jasný, že samozřejmě tam byl ještě nějaký dialog. No a tady nejzajímavější je asi ten Háman. Já zase Háman. Tak Háman, kdo byl Háman? Byl ten zlej, který chtěl vyhladit Izrael. Židy. Ne, v knize Eterné. Ester, tak. Biblické knize Ester, tak. A to je něco jiného. To je v knize Mormonově, tak. Haman byl zlý místodržitel královský, který se pokusil vyhladit všechny Židy. V Mezopotámii, v Perské říši, někdy v 5. století před naším letopočtem. Což je tedy docela velký rozdíl, jo? To je opět skoro 1000 let tady. Jo? A najednou Háman, jako vyvražďovat Židů, se ocitá v islámské teologii jako opět místodržitel faraonův. V kreslených pohádkách je velice významný. Takže je to podobně jako Samaritán předtím, byl tou negativní postavou, tak i zde je vzata postava od někud jinut a zapojena do děje. Setkáme se s tím ještě mnohokrát v Koránu. No a pak ke konci je tady ještě smíchaný jeden příběh, všimli jste si, verš 38. Cihly z hlíny pálené, ty se dělaly kde? Že jo, samozřejmě, že ne v Egyptě, ale... Přesně tak, a Mezopotámie jako takový. A tady je ten příběh, verš 38. Všimli jste si? Postavme věž! Faraon tady najednou řekne Hámanovi, aby postavili věž, možná až vystoupím k božstvu Mojžíšovu. No, to je přesně by to původní. Ale svrhli jsme ji do hlubin moře. No, samozřejmě potom. Já si myslím, že tam skáčeli příběhy jako různých století. Jo. Tak, přesně tak. Takový... Islám velice často toto dělá. No, všimněte si, když budete číst ty další příběhy, je jich dost. A Mojžíš v podstatě zaujímá se nejčastější příběh koránský, jako postavu. No, tady je fakt spoustu. Je 19.56, tak to asi přibližně ukončíme. Těch sur je hodně, my jsme jich moc dneska nestihli, ale už máme takový přehled z těch minulých částí. Ono to je taky velice podobné a všimněte si, jsou to velice dlouhé pasáže. Jo. Příběhové celky, vzaté z Bible dost často.